Krásný den. Vítám vás na našem pozemku, aspoň takhle virtuálně přes video. A téma dnešního videa je, jak najít pozemek pro život. Proč tohleto téma? Tohleto téma si myslím, že je důležitý ze 3 důvodů. Jednak proto, že jsme pozemek pro život našli my, že se nám to podařilo, je to fakt jízda a prostě to potřebuju tohleto téma s váma sdílet. Jednak proto, a to je to nejdůležitější, že spousta z vás pozemek pro život hledá a nenachází. A věřím, že tohleto video vám může dát spoustu odpovědí na vaše otázky. A třetí důvod je takovej malinko sobecký. A to je ten důvod, že já mám takovou vizi, že bych jako ráda viděla svět, když by každý člověk měl to svoje místo pro život. Kdyby každý z nás byl na tom svém místě pro život. Myslím si, že ten svět by vypadal úplně jinak a byl by mnohem krásnější, než je teď. Moje jméno je Kateřina Mastrojany, jsem autorkou blogu Architektura života a možná už jste si všimli, že na tom našem blogu, na těch našich webovkách jsou nové informace, nové fotky a že tam máme 3 takové kategorie pro vás a to je domov, bouda a pozemek a je to právě proto, že si myslím, že tyhle 3 kategorie tvoří ten pravý domov. Pokud se teda bavíme o tom domově, kde si stavíte rodinný dům na pozemku. Takže ten pozemek pro život, ten domov, který má správnou velikost, správnou dispozici a naprosto odpovídá tomu, co vy potřebujete, zrcadlí vás. A potom ta bouda, která může být výjimek, může být dalším objektem na tom pozemku, je to super mít nějaký malý domeček ještě na pozemku a může to být taky pro vás začátek, stejně jako je to pro nás, že jsme našli pozemek, postavili jsme si tajný domek a teď v klidu a v pohodě projektujeme rodinný dům a plánujeme, co dál. Tak, zpátky k tématu hledáme pozemek pro život. Proč je důležitý, aby to byl ten pozemek pro život, aby to nebyl jenom nějaký úžasný pozemek, ale proč to musí být ten jediný pravý, podle mě. Za prvý to je proto, že jakmile najdete svůj pozemek pro život, tak nepochybujete. Přestanete pochybovat, víte, že jste na tom správném místě a moc vám to pomůže potom v těch dalších fázích. Ono to vypadá, že navrhnout si a postavit si rodinný dům je taková idylka, ale může to být hodně náročná fáze vašeho života. A pokud plánujete ten dům, teď si nejste jistí, vybíráte, máte spoustu rozhodovacích paralýz, protože nevíte, jak je dlaždičky a tak dále a jestli ta místnost o půl metru větší nebo menší. A do toho ještě pochybujete, jestli vůbec jste na tom správném místě, tak to pro vás může být ubíjející tak, že už vás pak ani nebaví sekat trávu nebo nedokážete najít motivaci, abyste posekali trávu. Takže je hodně důležitý najít to správné místo, potom nepochybujete a vlastně vás to tak trošku motivuje a tlačí k té další akci. Druhý důvod je, že já věřím, že ten pozemek nehledáme jenom pro sebe, ale i pro další generace. I pro další generace toho rodu, té rodiny. A že pokud se opravdu podaří najít to správné místo, tak tvoříte ten domov i pro ty vaše děti. A na to si myslím, že je potřeba myslet a to je dostatečný důvod, aby jsme se po tom pozemku pořádně pohlédli, aby jsme opravdu zaměřili tu pozornost. Naši předkové samozřejmě nenašli takhle nějaké místo pro svůj dům, ale zvažovali parametry, analyzovali. Oni samozřejmě věděli, jak má ten domov vypadat, věděli, jaký dům chtějí postavit, protože to bylo dáno nějakým standardem, ale uměli dobře zanalyzovat i pozemek, věděli, jak funguje příroda, vítr, voda, jak prší, fouká, jak tam svítí sluníčko, jak to funguje během roku. Takže uměli poznat velmi kvalitní místo, určit i tu pozici přesnou toho domu a věděli intuitivně, která ta oblast je táhne, takže do určité doby, já si myslím, tak někdy před první republikou ty lidi ještě dokázali tomu věnovat tu pozornost a ten čas a možná nastala doba, kdyby jsme se měli k tady tomu umění vrátit, protože to dokážeme všichni.
Takže to je druhý důvod, že ten pozemek není jenom pro vás, ale i pro ty další generace a vy sice strávíte nějaké úsilí tím hledáním, ale možná některé z vašich dětí už nebude muset. A třetím důvodem je, že ten pozemek, ten správný pozemek pro život je zdrojem motivace a obrovské energie. A vím to, protože to je naše zkušenost a vím to i proto, že to je zkušenost spousta mých klientů a kamarádů, kterým se to podařilo. Prostě pokud najdete to správné místo pro život, tak najdete i tu svoji pozici v životě, i to svoje směřování. Dneska je spousta seberozvojových kurzů, kde se lidi učí, jak najít to své gro toho života, tu dharmu a řeší, jestli náhodou neopřeli ten svůj pomyslný žebřík životní o jinou zeď a jestli náhodou nejdou špatným směrem. A já si myslím, že tohle to všechno dost dobře řeší, když právě najdete to správné místo. Ono nějak se propojí ta planeta, ta země, která nějak funguje s tím tělem a přes to tělo prostě člověk najednou se mu začne ten život jako realizovat tak, jak má, tím správným směrem. Je to asi i proto, že jste v tom místě, v tom klimatu, mezi lidmi, mezi kterými máte být a tak dále a to prostě všechno vás formuje a děláte takové rozhodnutí, jaká jsou s vámi v souladu. Takže to jsou ty 3 důvody. Nepochybujete, je to i pro další generace a máte obrovský zdroj motivace a energie. Tak a teď, když jsem vás tak hezky jako naladila, tak jak sakra teda ten pozemek už konečně najít. Já, než vám odpovím na tu otázku, tak bych jenom ráda uvedla takové 3 kategorie, kdy se to nedaří, proč se to nedaří a tak dále, nebo jaký 3 kategorie lidí vnímám já. Ta první kategorie je ti lidi, kteří už nehledají. To je takový trošku smutný. Jsou to lidi většinou už malinko vyššího věku, kteří vybudovali už nějaký možná velký dům a chápou, že už nebo vnímají, že už nechtějí žádnou změnu. Že přesto, že cítí, že to není úplně ono, tak už se jim nechce měnit a hledat nový pozemek a tak dále. Typicky to bývají zástupci takzvané 90kové generace. To znamená, v těch 90. letech byla najednou obrovská svoboda, obrovská možnost si vydělat. Hodně lidí vydělalo obrovské množství peněz a toužili po té svobodě, po tom soukromém vlastnictví, to všechno, co vlastně chybělo za toho komunismu. A tak právě neměli čas na nějakou analýzu, na něco, co ti naši předci uměli, ale prostě našli pěkný pozemek, ty tam vyšvili ten barák. A dneska mi spousta těchto lidí říká, ale já bych býval radši šel někam jinam a ten dům bych měl menší a tak dále. A já si myslím, že tady jsou dvě věci, jak na to můžeme reagovat. První věc si myslím, že je hodně důležitý, aby se naše generace už z tohohle poučila a neopakovala tu chybu a aby jsme opravdu věnovali hodně pozornosti tomu, kde chceme bydlet, jak má ten náš domov vypadat a tak dále. A nejenom tak, že si najmete architekta, ale vy sami, abyste do toho opravdu promítli sebe. A to znamená poučit se z toho aspoň teda mít tu výhodu, když už se to někomu nepovedlo, tak ale já teda vím, že to není ta cesta a poučím se. A druhá možnost, taková ještě optimističtější, je, že pokud jsou zástupce téhle 90kové generace ve vaší rodině, pokud to jsou třeba vaši rodiče, tak je pro ně fajn s váma žít ten příběh, kdy vy si najdete ten svůj pozemek pro život. A i když to není ten jejich, tak možná to vlastně je ten jejich, protože, jak jsem říkala, ten pozemek se hledá po generace a nemusí to být jenom generace po vás, může to být i generace před vámi. Vy vlastně, jakoby, to je jako kdyby ta rodina jela po nějakých kolejí a najednou ta část té rodiny najede na nějakou vedlejší kolej, možná těch vedlejších kolejí několik, nebo i slepé rameno řeky to může být a vy vlastně se dostanete zpátky do toho proudu a jdete tím proudem, kam ta rodina, ten rod, ten gen má směřovat, kde je to místo, kam ten gen vlastně patří. Takže tohle je jakoby možnost a způsob, jak se na tohleto dívat a jak možná trošku téhle situaci pomoct.
Takže to byli lidé, kteří už nehledají pozemek. Druhou kategorií jsou lidé, kteří hledají znova. To je většina mých klientů. To jsou lidé, kteří si najdou pozemek nebo pozemek s nějakým domem, rodinným domem, rekreačním objektem a zkrátka a dobře včas zjistí, že to není ono. Oni to samozřejmě tak nějak cítí, ale potřebují to potvrzení a to potvrzení většinou přichází v době, kdy má nastat nějaká drahá záležitost, kompletní rekonstrukce nejčastěji. A v tu chvíli začnou zvažovat, jestli teda opravdu se doma cítí doma, nebo jestli je to ono. A tihle lidé právě často chtějí konzultaci, protože už nechtějí opakovat tu stejnou chybu a chtějí opravdu ověřit, že ten pozemek tentokrát bude ten pravý. Na druhou stranu pro mě to bývá poměrně jednoduchá práce jim pomoct. Většinou stačí 1-2 konzultace, protože oni už vědí, co chtějí. Oni už se poučili, vědí, co chtějí, takže mají vlastně přesné parametry. Takže já můžu poměrně snadno jim pomoct udělat analýzu, protože už jako víme, co ano, co ne, co by se k ním mohlo hodit, co je táhne, co je netáhne a tak dále, jaká velikost pozemku, domu a tak dále. Takže to je ta druhá kategorie. A ta třetí kategorie, kde je úplně nejvíc lidí, a tam možná patříte i vy, tak to jsou lidé, kteří hledají a nenacházejí ten pozemek. A není výjimkou, že tahle situace trvá třeba roky. A že ti lidé jsou unavení, nechtějí už na žádné pozemky jezdit, se podívat, už vlastně je to nebaví, ale zároveň pořád jako cítí, že by měli, že to táhne někam. Takže tohle je taková ta náročná situace, kterou já často vnímám. A proto jsem se rozhodla, že vám dám 3 takové rady, nebo vysvětlím 3 důvody, které vás často brzdí a věřím, že vám tohle může hodně pomoct. Já jsem o hledání pozemku pro život napsala celý e-book, protože samozřejmě ta problematika je obrovsky komplexní a je spousta informací, které je dobré jako k tomu tématu předat. Nicméně tyhle 3 rady věřím, že určitě vás jako hodně posunou. Takže začneme. První ten důvod, proč možná se vám nedaří najít svůj pozemek pro život, je, že dobře neznáte sami sebe. Možná máte pocit, že jo, ale možná to tak úplně není. Je potřeba poznat sami sebe, chápat, co potřebuju, co chci, jaký je můj záměr a je potřeba vědět docela přesně, jak ta moje nemovitost má vypadat, jak ten pozemek má vypadat. Vědět nějaké parametry pozemku, velikost a tak dále a zhruba umístění. A hlavně byste měli vědět, k čemu má ten pozemek sloužit, jaký je ten váš cíl, jaký je ten důvod toho, proč ten pozemek hledáte. A tohle všechno byste ještě měli sladit se svým partnerem. To znamená, většinou pozemek hledáte minimálně ve 2 a takže byste měli manžel s manželkou nebo partner s partnerkou byste prostě měli si trošku sladit ty vaše vize. Jo? Ono to pomáhá, každý do toho dá ten puclík. Samozřejmě ne vždycky, je to jednoduchý. My třeba s Markem jsme to měli tak, že já jsem měla obrovskou potřebu pozemek najít a on vůbec. Ale i tak je možný z toho člověka ty parametry vytáhnout, jo? Protože většinou je to tak, když ta potřeba je, tak prostě je a ten pozemek se najde a ten druhý až postupně přijde na to, že to je ono. Ale je potřeba, aby do toho i on vložil to svoje. Tak tohle to trošku podrobněji vysvětluji teda v tom e-booku. Tady to zvládnu jenom takhle naťuknout, ale zkuste se lépe vyznat sami v sobě, pochopit, jak má ten váš pozemek vypadat a jak má vypadat pro vás, pro oba. Já jsem nikdy žádnou nemovitost, a to jsem jich koupila už poměrně hodně, nebo podařilo se mi už několik nemovitostí koupit a nikdy jsem to nedělala tak, že bych jako nevěděla, co chci. Vždycky jsem přesně věděla, co chci. A potom je ten proces takový jako velmi rychlý a nenáročný. Prostě se ta nemovitost po nějaké době objeví.
taková, nemusíte moc nic řešit, prostě se nějak objeví, protože máte ty parametry jasně dané. Druhým důvodem, proč se nedaří často najít pozemek, je strach, obavy, nejistoty a tak dále. Vy potřebujete v tom procesu těch nemovitostí mít poměrně velkou sebejistotu. Můžete se určitě na ty strachy podívat, nějaký terapii, nějak to zanalyzovat, ale já si myslím, že úplně nejlepší terapie v tomhle případě je se učit. Učit se. Zkrátka buď si přečíst ten e-book nebo nějakou knížku, nebo si najít někoho, kdo tomu rozumí, poznat nějakého realitního makléře, jo? Nebo si to zkoušet, nebo prostě jít pokus omyl a jenom si to tak zkoušet, dělat si takový domácí úkoly. Prostě pozemek není houska na krámě, není to tak, že si vyberete ten nejvypečenější a odnesete si ho domů. Je to něco, co je komplexní, je potřeba mít docela znalosti a ve chvíli, kdy je nemáte, tak prostě tam ta nejistota trošku je. Takže je třeba si najít jako způsob, jak trošičku do této problematiky proniknout, dá tomu malinko čas. A třetím důvodem, který může blokovat to hledání toho pozemku, je upínání se na nějakou jistotu ve vašem životě, na kterou ale byste se upínat vlastně neměli. Abych to vysvětlila, tak vám uvedu jeden příklad za všechny. Samozřejmě těch příkladů může být spousty, ale jeden za všechny. Krásný pár, manžel s manželkou, se rozhodli, že budou hledat pozemek, že chtějí jít pryč z panelákového bytu, že chtějí si postavit malinkatý domeček, měli přesně představu, byli i na nějakém kurzu, jak má ten domeček vypadat a tak dále. Takže měli jasno, byli sladění, neměli ani strach, protože věděli, že jim pomůžu, nebo že jim někdo, potom jsem přišla já, že jim pomůžu ten pozemek vybrat a že prostě zkrátka zvládnou si vybrat dobře, zvládnou jednání s realitkou, zvládnou smlouvu, všechno možné, co kolem toho pozemku je, zvládnou teda tu analýzu s mojí pomocí. Nicméně pozemek stále nepřicházel, ten pravý, a já jsem začala mít takový podezření, který se mi pak potvrdilo. A to podezření bylo, že není správné dát si parametr toho hledání v okolí živitelova zaměstnání. Ten manžel dojížděl jako do jiného města za prací a oni teda naprosto logicky, udělal by to asi každý, hledali v okolí toho města, kde on pracoval, hledali nějaké vesnice, nějaké pozemky, dokonce i ty vesnice tam jsou docela pěkné, takže tam jako nebyl důvod, proč takhle neuvažovat. Nicméně to jejich srdce zkrátka, nebo ta jejich duše je zrovna netáhla do téhleté oblasti. A já jsem měla pocit, že to asi takhle nějak bude, ale jak to udělat, když on prostě pracuje na plný úvazek a živí tu rodinu a ty peníze budou potřeba na budování toho domu a tak dále. No a zkrátka dobře, přišel covid, s ním home office a najednou přišla i ta svoboda hledat ten pozemek tam, kde opravdu mají pocit, že se jim líbí. Měli to hodně otevřené, nemusíte vědět přesně, kde to místo je pro ten pozemek, ale spíš vědět, jak opravdu ten pozemek má vypadat a prostě se jim otevřelo to hledání, mohli hledat v podstatě, ne úplně kdekoliv, ale v podstatě kdekoliv a najednou se podařilo najít pozemek blízko malinkatého městečka, na vesničce, na trati, skvělí sousedi, pěkná velikost pozemku. Vlastně pro ně všechno ideální. Udělali jsme analýzu a skoro okamžitě bylo vidět, že ten pozemek je on. Otevřela se ta možnost opustit tu jistotu životní, tu jistotu toho, že to musí být někde u té práce, jo? To fixování se, protože samozřejmě práce je fajn, ale nemusí být na celý život. A prostě možná to vaše místo není zrovna tam, kde pracujete. Takže je moc fajn dokázat mentálně opustit tyhle ty jistoty a já vám na to poradím úplně jednoduchou techniku, asi ji znáte, asi jste ji možná používali.
prostě na začátku, než vůbec se pustíte do toho hledání toho pozemku, tak si řekněte, kdybych měl nebo měla neomezený budget, kdybych měla miliony, miliardy a neomezenou svobodu, kam bych šel, kam bych šla. Kde by bylo to moje místo, kam by mě to táhlo. Možná odpověď bude nevím, ale ten dům, ten pozemek by vypadal tak a tak. A i to je dobře. Možná se vám vyloupne nějaké skvělé místo. A není dobrý se na začátku toho hledání nějak omezovat. Jakmile sami sebe snažíte nacpat do nějaké škatulky, do nějakých pravidel, tak to většinou nefunguje. Je potřeba na začátku si dát tu svobodu a až z té svobody si teprve jako určovat ty parametry. Ono totiž dost často, když si dáme neomezenou možnost volby, tak my nechceme 50 hektarů a Disneyland na zahradě. My vlastně chceme něco, toužíme po něčem docela normálním, ale je dobrý si prostě v sobě otevřít vůbec tu možnost uvažovat o tom, jak by to vlastně ideálně mělo vypadat. Tak já doufám, že jsem odpověděla na vaše nějaké vnitřní dotazy, že jsem vám trošku pomohla přiblížit se k tomu vašemu pozemku pro život, že jsem vás inspirovala. Samozřejmě, pokud byste se chtěli začíst a plnit si domácí úkoly a opravdu studovat ty nemovitosti a opravdu jít krok za krokem, tak vám dám pod video ten e-book, který si můžete stáhnout a věřím, že jste se po tomhle videu posunuli trošičku dál. Určitě mi dejte do komentářů, jestli se vám tohle video líbilo, jestli vám nějak pomohlo, jestli máte další dotazy, jestli hledáte pozemek pro život, jestli už jste ho našli, jestli je to úžasný. A budu se těšit na všechny vaše komentáře. Přeju vám krásný den.